Právě v domu za mnou došlo dnes v odpoledních hodinách k hroznému činu. Pachatel 90 lidí, 18-letého Marka Strakoně na Divadelní ulici, hned kulové stopy jsou pouze následkem vrahových zkušeností. Chceš mi říct, že teď jde po nás vše? Čím dřív z města vypadneme, tím dřív budeme v bezpečí. Ale kam? Tam, kde mě nikdo nenajde. Co ostatní? Musíš je všechny varovat. Proto jsem tady. A co to jako je? Historie jako by tu přímo dýchala. Může nás tady najít? Najít nás může kdekoliv. Takže nás tady našel. Vrah nás totiž vůbec nemusel hledat. Vrahem je někdo z nás.